Hočíš to? Tady? Tady blíž? Já točím jako tady. Tam dává, víš, dobře. Ale i tohle je líno. Není to špatně. Doufám, že to není spicy, vole. Tak a kdyby bylo, toho tam moc není. No, já vím, on to stačí, vole, je chili, tak víš. Podle mě ten druhý kelímek bude to pálivý. Takže to tam nenech, tam jsou, víš, jako zemíčka od chili, takže to jestli to, tak si myslím ten druhej. Může toho těsta je tam tolik. No chili, no chili. Is chili not spicy? Obělá, ne? Is spicy? No chili, no chili. Where are you going? Já si taky natočím, či večer. No. Co tam je? To je celka rytom, co to máš? Nějaká čokoláda, hele, to je rytom. To měla s prstenem. Tady na prstenu. Pálí to. Ty vole, děkuji, co já už to mám. Tak jestli chceš, tak si vem bez toho, já si vem to tvoje pálivý. Nevadí ti to? Ne. Tak no. Počkej, já tě to pak zám. Jo. No, tak vem teď si jedno a nedále si to tady. Natoč to. To bylo jenom kilo, jo? Tak když taky se máš menší, já ti pak to dám. Tady si platí sama, bereš si na spánka. Tak co? Dobře, má ruce, víš. Má ruce, to má na ruce někdo srčky. No to je petrželka velká nebo co? No to je, ta bych řekla, ta šalotka, víš, ta cibulka a to jsou ty sty. Dala jsem ti to desítku, tak. Jo, to McDonald's to dávala já. Cože? Kde to tam dala, vej, to nedala, to nedala. Počkej, u toho chlapa, jak jsme kupovali ty mafiny.